Tak podívej se na svůj ksi. Nechceš do špitálu. No asi bych měl. Oni mě totiž zmlátili. No to vidím. Ty hajzlové mě zmlátili. A chtěli tě jenom zmlátit? Nebo tě chtěli? Zabít přidávali po něm. Au! Máš zlomený nos. To je všechno. Co si dovoluješ? Říkali něco. Ne, co mě říkat? Chtěli ty prachy. Ne. Ale já s tím pomohl. Jo. Kde se to stalo? V té putice ubyla. Počkali se na mě na parkovišti. A s Bělem si mluvil? Ne, proč? Dluží mi 20 babek. Ježišmarja, tati. Ale já to spát. Není jen dostal trošku přes držku. A co kurva dovoluješ? Nic vezli, to jsem dostal prvně. No takže my jsme šli zpátky na kutě, co? No tak si jdi. No jo. Vicky, já jsem tě chtěl, když jsem nechtěl, abys musela tohle to všechno. Vicky, proč no, tak si taky lehnout, jo? Vicky, já jsem ti chtěl jenom říct. Vicky? Jo. Co? Já jsem s tebou potřeboval mluvit. Zítra. Ne, teď. To nemůže počkat? Říkám teď. Chtěl jsem vědět, jak jsi daleko s tou prací. O všechno je postaraný. Hlavně o tebe, viď? Už teď tady bydlíš, šukáš moji sestru a moje matka je v tuhle chvíli stokrát zdravější, než jsem já. Ale on se ti nemohl. Já jen, že by se mi to taky mohlo rozležet. Chceš to odpísat? Já nevím. Pán, stačí. Já nevím. Já zákazník náš pán. Říkám, nevím. Říct. Kdy to chceš udělat? Děka. A já? Proti neře. A kdy přesně? Proti taky neře. Tak jsem zákazník, nebo ne? Bude to zítra a víc vidět nepotřebuji. Takže zítra moc vypadne, že? Ne. Jak to, že ne? Záloha se netýká práce, ale honorář. Dokud nezaplatíte, zůstáváte. Ale to se mi nelíbí. Já nechci, abys mi šukal sestru. To mi taky. A kdybych řekl, že to odtroubíme? Seberu se a už mě tady víckrát mluvíš. Stačí říct. Stačí říct, jo. Kdo by to věc se týká? I ti neřeknu. Hrobas? Sous? Jak se víš? Takže Hrobas Sous. A co říkáš, že ti udělá, když nezaplatíš? Víš taky? On to udělal. Jednou jsem s jedním pracoval na okrsku a on a Hrobas Sous ne. A Hrobas ho varoval, ať si dá pozor. A on si pozor nedal, takže vyšel jednou spát. Už se neprobudil. Vyhrávali jsme ho za měsíc. Tak! A vy jste to nezasli? Já mám Hrobaře docela rád. Není snad vaší povinností zatknout někoho, kdo má na svědomí vraždu? A kde bych měl podat tebe začít? Co? Tak jo, tak jde na to. Fajn, co máš plánu zítra? Jsem ti do toho. Nestržuj se, pokud toho dozví. Hele, já můžu být... Zájem tvýho vlastního bezpečí uděláš. Když se nebudeš dostat okolí tohoto domu, jasně? Jestli si myslíš, že se ti podaří dostat mojí matku sem do tohoto domu, tak to seš tady na pěkný pomyl. Nech to na mě, jo? Rád. Fajn. A teď bych se šel rád vyspat. Joe. To je. Ale nebuď na moji sestru zlej. Čemu se směješ? Kolik čeho? Kotě. Kotě. Promiň, ale už je to dávno. Ona spí. Ty bys mu vedali hada! Ty bys mu dokázal přijde mi hlavu! Vicky. Dobrý, ne?
celý skrečovat. Hele, takhle to dál nejde. Je mi líto, že jsi s náma zbytečně ztrácel čas, ale prostě... Já, nejde to dál. Já vím, já nesnáším mámu, je to Megera, já vím, ale jediný, o co mi teď děje, aby Vicky prostě... Vicky nikomu nikdy neublížil, rozumíš? A tohleto já si prostě na sebe nevezmu. Joe, já nechci, abyste se vy dva stýkali, rozumíš? Joe, děti, já bych se jí nemohl podívat na tom ani do očí. Do prdele, Joe, máš na ní prostě špatný vliv? Sakra, Joe, slyšíš mě? Ty tě zabiješ lidi. Hele, já se tě nechci nějak dotknout, já neříkám, že bychom já, máma nebo táta byli buchvíjací svatoušci, ale Vicky byla až do teďka v pořádku. Jediné, co já pro ní teď můžu udělat, je, že zamezím, aby se stýkala s lidma, který na ní mají špatný vliv. Tak si myslím, hele, že bude nejlepší, když si prostě podáme ruce, ty vypadneš, už se víckrát neuvidíme. Nikdo na to nic neviděl, ale zároveň nikdo netratí. Ale koukni se na mě, pořád dlužím hlubařovi těch 6 táců a myslíš, že ho někdy splatím? A je pomile. A kdybych ty prachy měl, nebylo by lepší než jít spát do stánu těm svědím, radši s těma podniknout něco pořádného, začít něco velkýho dnou. Ale já si prostě myslím, že bude nejlepší, když se sebereš, odejdeš a už se víckrát neuvidíme. Prostě dokud se nestane něco strašného. Do prdele, že tak slyšíš mě vůbec? Nekoukej se tam. Pomůžeš mi volit dálka? Chodí ty holky, tvoje kamarády. Ty jsi prikleový. Ty.
Víš, možná si myslíš, že jsem tak nějak plesnul v tvých očích. Možná si myslíš, že jsem se na tobě nějak provinil, ale přisahám úkvěky, já jsem to myslel dobře. Nikdy jsem nechtěl nikomu ublížit, víš. Já jsem vždycky chtěl pro všechny jenom to nejlepší a kdyby mi tohle to chtěl upřít, řekl tak, že já jsem vždycky myslel na ostatní a nechtěl jsem, aby se nikomu něco stalo. Bože můj. To bude soud. Co? No, jestli budete. Jo, já pochybuju. Joe, ten se vyzná, víš. Ale já jsem nikdy nebyla u soudu. Viděla jsi tu fotku auta v novinách, to je? Jo. Nemohli ani udělat pořádně pitvu, protože toho na pitvání musí nezdělat. Ty kretene! Ty pitomečku jeden zasrané! Nebudu mu to mluvit před věky. Co se děje, děky, vaše? Nebudu před... Potom před ní mluvit. Nebudu. Jak se dopadl do kvěl Petrika? Žalobíš se zvyky někam projevit. Jeď si sám. Tak ti můžeš věřit, co se stalo. Nebudu o tom mluvit před věky. Ty peníze nedostanete, že ne? Tati. No tak mu to řekni. Tati, tak mluv. Ať si to ten blbeček poslechne. Řekneš mi to. Kdo ti řekl o agrině pojistce? Že tak se o ní zmíníme, tak mimochodem, co je to? A kdy ti o tom řekl? Já nevím, když jsme se bavili... Ježíš, ale vůbec, já se tě ptám, kdy? Já nevím, je to pár týdnů, zrovna jsme se s matkou vrátili. Neříkala jsem to. No. Co se stalo? Od začátku jsem to řekl. A ty si nám děli nech kapu, já jsem to celý nepostral jako někdo. Přijezdí a tati mu vykládá, si budeme tady dělat 100 tisíc. Tati. Vicky není nabyvatel, ale Rex. Nerozumím. Nejseš blbej, ne? No tak mi to vysvětli. Ty prachy nedostane Vicky, ale Rex. Počkej, to sice nenužit. Jo, tak to je. Celých 50 tátů nedostane Vicky, ale Rex. To přece není spravedlivý. No. A ten tak to je? No mu nemůžu uvěřit. Tak si víš, zabil Patrikem sám, když tam nevěří. Ale ne, když Rex mi říkal, je prostě říkal Rex. Rex mi... Ten Rex byl mámi milej. Drž hobu, Vicky. Mě prostě říkal Rex, že... Tak trhal! A proč mi to napláš asi? No prdele, on přece nemohl vědět, co já udělám, on nemohl tušit, že já budu něco takového podniká. Jo. Jak by to mohl vědět? Kdo ti řekl o zabijáku Joey? Do prdele. Do prdele! Já jsem tam... No to byl možná. Sežral jsi mu to i s navijákem. To nemůže být pravda. Bože můj, já tomu nemůžu uvěřit! No tak tomu radši rychle uvěřit! Aby jsme šli, ne? Kam? Na půl hodiny je poté. Běžte napřed. Já musím něco vymyslet. No to jo, ty tvoje nápady jsou vždycky pro nás obrovský terno. A kdy nejdu, přijde taky na pohřeb. Ne. Ale vrátí se sem. Jo, vrátí, bohužel. No takže bychom šli konečně uložit vaši matku do hrobu? Ještě my přijdeme s Vicky za váma. Vicky! My přijdeme za váma. Paní Smithová, ta se nás musí dezinfikovat, aby jí nesebral čert, já se na to... Víš co, ty kreténe, udělej nám laskavost, hoď si mašli! Vzalo tě to? Jo. Ale možná to byl fakt pomoc, že jsem se vůbec narodil. Hele, vrátí se sem Joe Mišťevi. Protože já si myslím, že jsem... Ale já beru roha. Ale já si myslím, že jsem... Tak jdeš se mnou. Jo, oči mě straší. Vicky, já beru roha, jdeš se mnou. Maka. Vicky, do Mexika. Nebo ještě dál, třeba do Peru, do Jižní Ameriky. A jak se tam dostaneme? Autem, Vicky. Vicky, to zvládneme. Taky co tady, já jsem to v Texasu vždycky nenáviděl. Jsou tady jenom samý buraně a křupání a všude je moc daleko. Ale je tady teplo. Vicky, pojďme rovnou. Na pohřeb. Ne, Vicky, jestli chceme do Peru, tak musíme natankovat a trada. Ale já musím mluvit s Joe. Vicky, jestli chceme do Peru, musíme jít rovnou. Tak si je tam, já musím mluvit s Joe. Dobře, Vicky, hele, tak to uděláme jinak. Půjdeme na pohřeb a ty budeš mluvit s Joe'em, jo? Jo? Jo. Ale nesmíš mu říct, co máme v plánu, rozumíš mi? Protože on by nám to potom mohl přikázat. Jo. No.
A když budeš mluvit s tátou a se Šarlou, tak jim taky nesmíš nic říct, víš, protože oni jsou teď na mě naštvaný a kdyby věděli, co chceme udělat, tak by nám to taky mohli překazit. Jo, já tomu rozumím. No, Vicky, my dva to zvládneme, vy. Jo. A těšíš se, Vicky? Já se pořád těším. To je dobře, Vicky. Víš, já jsem ti chtěl totiž... Jenom mě nesmí nikdo rozlobit. A co? Stehínko nebo prsíčko? Stehno. Chceš to na talíř? Ne. Dáš si pivo? Jo. Šorlo, lásko. Vicky o ty pojistce. Šalo. Jo, řekla. Já fakt nevím, co na to říct. Co bys říkal, tvoje vina to není. A jo, stejně. Já jsem ale měla někde ráda hajzla. Mluvíš, jako kdybys věděla, jak to? No, teď jo. Nedá mi říct jen na ono, prosím tě. Myslíš, jo. Myslí na sebe, na nikoho jiného, jenom na sebe. Ale prosím tě, Šarlo. To co? Teď je to pravda, ne? Jsou lidi jinakší, to není fér? Jo, on se potom nediví. Každý myslí přece jenom na sebe, ne? Prosím tě, se potom nediví. Ty radši mleč, prosím tě. No uzne, jak může být někdo tak blbej a nechat se nachytat do takového blba, jako je Rex. Rex? Jo, Rex. Co je s ním? Jak co s ním? Říkám, jak může být někdo tak blbej a nechat se nachytat do takového blba, jako je Rex. Já jsem tě slyšel, tak dovolím něco říct. Rex byl a byl... Jde! Co? No znáš ho, nebo ne? No, jistě. Chci říct. Vy dva. Se znám. No, já si ty jistě, no a co jako? No tak to mi nechci. No co jako? Je Rex vysoký, když se nechá. Hubený, tlustej, je to Číňan, čím jezdí do práce, kde vůbec pracuje, má nějaký zvláštní znamení, třeba dlouhý lalučky na uši. No nechápu, jako co vůbec tady to bylo. Kdo ti řekl naší dohodě? O jaký dohodě? Mezi mnou a tohle rodinou, kdo ti o tom? Aso. Proč? Joe, tebe! Jsem se neptal. Proč jsi ho? Protože jsem jeho manželka, mě všechno
asi mít z těch peněz na ty podíl. No měla. A přesto si Enslovi neřekla, aby do toho nešel. Neřekla, no. Proč ne? Vždyť si viděla, jak to dopadlo. A to není moje. Čeho Chris podělá. To není moje věc. Ale jestliže to je tvoje věc. Jestli jsi měla z těch peněz zůstat taky podíl, pak je to taky tvoje věc, nemám pravdu. A přesto si Enslovi neřekla, aby do toho nešel. Proč ne? Proč si tak slovy neřekla, aby do toho nešel? No protože jsem chtěla ty prachy, kdyby tohle krize posrál, no. A měla jsi mít podíl na Enslově? Třetině nebo jste to chtěli rozdělit na čtyři díly? Já jsem to nepočítala. Ale počítala. Ty jsi přece praktická ženská, ne? Já nevím, jsem měla mít tu čtvrtinu. A ne polovinu ze třetiny? Ne na čtyři díly všem stejně. A ne šestinu? Šestinu? Ne na čtyři díly všem stejně. Takže mezi váma čtyřma se měl rozdělit zbytek po tom, co jste chtěli vyplatit. Jo, no. Tudíž, když odečtu 25 tisíc dolarů. No, tvůj podíl. Prosím. Říkám, když se odečte to, co jsme dostali ty. Takže když odečtu 25 tisíc dolarů, bez toho, prosím tě, hodně to pomoct počítat, jo? Tak to pojďme spočítat spolu, ano. No. Přijde policka. A ten agent. Gilpatrick? No. Ti vystavíšek. No. A teda Enslovi vystavíšek. No. Na... No a když je ten šek na 100 000 dolarů a tobě vyplatíme 25... Kolik? 25. 25 tisíc, ale ty jsi řekla 100 000. Já už nevím na kolik. Na kolik? 50, ne? Jo, 50, takže 50 bez 25. Bez 25 jistě, ale ty jsi řekla 100. Jaký 100? 100 tisíc dolarů. No. Řekla, že ten šek je na 100 tisíc. No to prostě tolik a tolik bez 25, zbývá 25 jenom jsi... 4, no. Ale ty jsi řekla 100. Jo. Tak jsi asi spletla, no. Jo. Jo? Čekaj, já už ne. Je to 50? V případě nehody se částka zdvojnásobí. Jo, ti tam to Gilpatrick dneska ráno říká, vzpomeň si. Ensler říkal to? Ne. Jo, vzpomeň si, dneska nám to říká. Takže to není 50. Ne. Je to 100 tisíc dolarů. No tak prostě tolik a tolik, no. Tolik a tolik. No a o co ti jde, no? Jsem se spletla. No to teda jo. A o co mi jde? Říkala jsi, že Chrise si neměla nikdy rád. No neměla, no a co, proč? Taky si říkala, že ten Rex je blbec? No. A co ti se děje, co? A taky říkala, že šek je na 100 000 dolarů. No a co ti vlastně se děje, co? No. A mě tak napadlo... A... Či pak je to asi přirozený? Co? Hensle, je to tvoje přirozený? Ne. A tohle? Tenkrát si byl vožravý, vzpomeň si. A co tohle? Vzpomeň si, třeba si to tenkrát vožravý. Takže komu asi patří ten čurák tím, že by Rexovi tomu blbovi tomu, který ho nemáš ráda, tomu, který zkrádne všechny ty prachy. Moc pěkný obrázek. Měl bys si to dát zarámovat, co myslíš, jak by se to výmalo na toaletním stolku v ložnici? Přísahám, já jsem to. Já nikdy nic nevím. No právě. Takže ještě jednou napisím. Čí je to pér? Jak to mě napopali? Co mě hudá? Já jsem konec konců váš host, protože mě to je slušně, jasný? Ancle! Stačí, když mi pěkně řekneš, komu patří ten čurák ty hubě? A nebo považuji se hlát, nebo to bude poslední lež po životě? Jasný? Rexovi! Já nepředpokládám, že by ti Enzo zrovna tuhle tu chvíli chtěl pomoct, že ne? Ne. No a pak si myslím, že zůstane s
žena to končí. Co mi jeho jazdíš? Už zase! Put! Co říkáš? Put! Promiň, ale není ti rozumět! Ne, musíš mluvit hlasitěji! Ještě ne, kutě, ale ty peníze ti dáme, přísahám, já promluvím s Rexem a my ti dáme, o co si řekneš. To už bohužel nebude možný. Rex, my jsme do té čeku do patrka už dneska ráno. Šek na $100,000. Dám jeho těsně předtím, než odešel. A kam šel? Kam říká, že jde? Je to samozřejmě vrstvený kus papíru, protože šek je psaný na Rex. Já to nechápu. Víš co, já si jim promluvím. Já si jim promluvím, mám a přepíšeme všechny peníze na tebe, já si jim promluvím na to udělat. Budeš si muset najít nový domenec. Myslel si vatlám, ty... Páte, to mám dost! Už zase mě urážíš. Takže už se ti udělá. Takhle pěkně. Ti skalpuju v obyče a nasadím si ho na svůj. Jezí, kde to udělám? Fajn. Teď mě dobře poslouchej a ty Ansel taky. Prokázal jsem tíhle rodině jistou službu, ale kvůli nedorozumění stran pojistky dostal za svou práci a více. To není správně. Nezajímá mě, jestli vás to mrzí, nebo jestli za to za to může. Vy všichni nesete stejně důležit. A protože já jsem své závěstí vůči tíhle rodině splnil, a protože platba nebude, pojistil jsem se zálohu, která je teď celá. Takže až odejdu, beru si ji sebou. Pokud vím, tak Krisovi se můj plán líbí a bude mi v tom chtít zabránit. A tomu nemůžu dovolit. Celá ta rodina mi to nesmí dovolit. Jestli ta rodina dovolí, aby si Krisovou zálohu odvedl sám, podřežu vás všechny jako prasata. Věří, že to dělám. Potřebuji od vás pomoc, můžu se spolehnout. Tak, Ansel, co myslíš? Ansel! Ano. Fajn. Víš, že jsi moc pěkná ženská? Co myslíš, Ansel, je? Je to je. Špatně, zkus to znova! Jo, je to moc pěkná ženská. Fajn. A teď pěkně padej do kapiny a připrav nám něco dobrýho. Pak se všichni najíme jako jedna velká, šťastná rodinka. Mazej! Tak co? Starý, jak je? Jak jsi přišel k těm fotkám? Není to jedno. Kouzila cizí péro, chtěla ti ukrást prachy, musí dopadnout i hůř. Já? No to je vlastně pravda. Možná je to pro tebe to nejhorší. Musíš žít s vlastní ženou. Šarmo? A? Jsi v pořádku? Jo, určitě. Jo. Už se vracím. Čau. Čau. Hej, Ricky. Je tam vzadu. Já mám docela hlad. Rozbral se Joe. Je tam taky. Ale vy už jste jedli nebo co? Aha. Já ti tu všechno nechci doma. Ahoj, Krisi. Ahoj. Sedni si na. Já jsem přišel o tý počce. A můžu ti říct, že jsem pěkně naštvaný. Já taky. Ale svět se kvůli tomu nezpočíně. Je to Miss Major? Aha. Řízení vyšší moci. Chápeš? Pochopíš. A jídlo je na stole, tak pojďme jíst. Ansle, pojď.
Já nemám tak. Já myslím, že bys si měl. Bože všemohoucí za dary, které nám poskytuješ. Děkujeme ti i za to, že jsme se tu všichni sešli v klidu a v bezpečí. Mrzí nás, že maminka je mrtvá, ale doufáme, že je tam u tebe, v nebi. Odpusť nám prosím všechny naše viny a chraň nás od všeho zlého, abychom se jednou zase všichni v nebi setkali. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Ta Lila! Ještě bych málem zapomněl. Snad bude na příbytek stačit. Vicky? Takže jak jste si jistě všimli, trávíme teď s Vicky spoustu času spolu a tak nějak jsme se do sebe zakoukali. Pořádal jsem jeho roku. A Vicky souhlasila, že se stane můj ženou. Nemá pravdu na látku? Má. Takže bych navrhoval přípitek na já stávající. Pokud jde o mě, tak já... Mlč! Tak prosím, dáte si. Dám si taky. Tak máme jít. Odcházíme hned po týhle náramné večeři. Vicky, je to pravda? Je. Čeho moji sestru nedostaneš? Nerozumím tě. Já ti říkám, že ty prostě nedostaneš moji sestru, ty si prostě nevezmeš. Kdy si to nemyslel? Kdy si, ale fakt to... Jdeš hlubu! Jak se mnou mluvíš? Ještě z toho dostanu tě jako hada! Já chápu, že má svoji sestru rád, ale musíš pochopit, že každý mládě jednou musí být můj zemí. O tom se s tebou nebudu prostě bavit, to je moje sestra, ty si ji nevezmeš. Mimochodem, já si dneska odcházím. Hned dneska. Ne. To teda ne. Nechceš nechat na ní, aby se sama rozhodla? Vicky tomu nerozumí. A to se moc. Nedajte tu! Vicky, jdi se spakovat. Vicky, stůj. Vicky, klidně jdi, neboj, běž se spakovat. Vicky, zůstaň stát. Vicky! Vicky, já jsem něco řekl. Ona je moje záloha. Z obchodu se šlo. No tak se to nepovedlo, no. Ty víš, že tě zabijí. Ale psi prdě. Vicky, nebuď se, běž si spakovat, já to oblídám. Nikomu se nic nestane. Neboj se, Vicky. Neboj.